Věděli jste, že v modulárním setu banky se odehrává jeden skrytý příběh? V setu se nenachází pouze samotná banka, ale ze zadní strany je obrovský trezor. K tomu se v setu nachází ještě ze zadní strany prádelna. Tato prádelna vypadá zcela normálně, ale kdybyste se podívali do jedné z praček, zjistili byste, že je tam díra, přes kterou propadávají peníze přímo do trezoru. A právě tímhle chtělo Lego poukázat na praní špinavých peněz. Když vezmete dílek Lego peněz a prohodíte ho jednou z praček, propadne přímo do trezoru. Tohle poukazuje na to, že je tahle prádelna zapojena do praní špinavých peněz. Kdybyste se koukli na jinou modulární budovu, policejní stanici, najdete na ní billboard právě k téhle prádelně. Policie se snaží dopadnout lidi, co perou špinavé peníze a pověsijou si na svoji budovu jejich billboard. Budu moc rád, když mi dáte like, odběr, moc mi to pomůže. A teď už víš.